Hi everyone. Podíváme se spolu na stupňování přídavných jmen, to znamená, jak něco s něčím srovnat. He is rich. He is richer. She is the richest. Rich, bohatý. Richer, bohatější. Much richer, mnohem bohatější. The richest, nejbohatější. Budeme mluvit o krátkých přídavných jménech, to znamená, mají jednu slabiku, jako tady, rich, nebo někdy dvě slabiky, třeba happy. Pak budeme mluvit později o dlouhých přídavných jménech, která mají dvě nebo víc slabik. Příklad evil, dvě slabiky, nebo to mají většinou tři, třeba beautiful, některá můžou být ještě šílenější a další. Teď mluvíme o těch krátkých. Pravidlo je na bohatější přilepím nakonec er. Pokud mluvíte britskou angličtinou, říkáte to er jako e, jako stejně jako e teacher nebo e computer. Na začátku v tom e a na konci computer, teacher. Pokud chcete to erko říkat, žádný problém, bude to spíš americky. Když chcete říct mnohem bohatější, tak to mnohem se řekne much. Ne mu. Možná vás to láká, ale nemůžeme vyrobit mu richer. To je rozbité. Potřebujeme much richer. Mnohem bohatější. A nejbohatější the richest. Když víme, že je z té skupiny nejbohatější, tak víme, který to je. Je to ten konkrétní, nejbohatější. Takže tam automaticky patří the. The je člen pro to, kdy víme přesně, o čem mluvíme, když je to konkrétní. Takže pokud máte doplnit do testu malé slovo před slovo, co končí na st, jako richest, tak tam patří doplnit the. Příklady z filmu. 12 Old Brothers, máme příklad z Frozen. Old je starý, old starší. Jdeme dál. Smaller bites dash. Small, malý, ve znákových. Smaller, menší. Because I am the toughest cook in this kitchen. Základ se řekne tough. Základ tohle přídavného jména. T-A-F. Znamená to otrlý, drsný. Je to z Ratatouille. Tady máme od tough třetí stupeň. The toughest. Frozen 2 znova. Yes, the wind blows a little bit colder. Základ je cold. Tady máme studenější. Cold. Nebo spíš tady studeněji, ale neřešíme. Every day is a little harder. Každý den je trošku těžší. Hard je těžký o věce, o úkolech, ne váhově. Takže vaše taška není hard. Vaše taška je heavy. Heavy, tvrdím. Ale váš život nebo ta zkouška jsou hard. Tady máme hard, těžší. That is the stupidest thing I've ever heard. První stupeň je stupid. Tady máme the stupidest, nejhloupější, hloupý, stupid. Všimneme si, když tam máme třetí tvar, the stupidest a ever, to je jako kdy, co jsem kdy viděl. To je nejhloupější věc, co jsem kdy slyšel. Tak to nejhloupější, to jsem kdy, to nám znamená, že tam použijeme předpřítomný čas, ten jsme ještě asi neviděli. I've ever heard, je tam have a pak je tam. Pokud je to nepravidelné sloveso, tak je tam třetí sloupeček z toho hrozného seznamu nepravidelných sloves. Pokud to není v seznamu, tak tam přilepíme ed. Nicméně, to je jen takový tip do testu, že když je tam the, něco ist, něco ever, tak tam patří I've ever heard. Ten čas s tím have a s třetím odstavcem nebo s ed. You are the brightest witch of your age I've ever met. Vidíte, zase je tam I've ever met, to jsem kdy potkal. Máme tam první stupeň bright, jako chytrý, the brightest, nejchytřejší. Máte tady i jiná slova pro chytrý. Chytrý se může říct bright, nebo smart, nebo
clever nebo intelligent a určitě byste našli i jiné způsoby, jak to říct. Tohle máme z Harryho Pottera 3. dílu. Jdeme dál, znova Harry Potter. We're stronger, quicker and smarter. Strong, silný, stronger, silnější. Quick, rychlý, quicker, rychlejší. Smart, chytrý, smarter, chytřejší. 2. díl Harryho Pottera. Jdeme dál. Teď budou takové, nechci říct výjimky, ale taková drobnější pravidla. Když to přídavné jméno, to krátké, už končilo na E, tak nebudu přidávat další Ečko v tom ERA a ST. Bude tam jenom jedno Ečko. Strange, divný. Stranger, divnější. Pokud chci říct mnohem divnější, tak musím říct much stranger. Nevyrábím more stranger, nejde. Much stranger, mnohem divnější. A the strangest, nejdivnější. Možná jste si všimli, tady ta postava se jmenuje Dr. Strange. Doktor divný, překlad. Samozřejmě jména nepřekládáme, ale občas je to zábava si říct, co to jméno znamená. Takže tady máme Strange, Stranger, the Strangest, nějaké příklady. Ze Lvího krále, only the bravest lions go there. Základ toho je brave. Končí to na E, ale nebudu dělat brave plus ještě ST, udělám jenom bravest s jedním Ečkem, bravest lions. And my leaves a little sadder and wiser. Sad tam máme zdvojení D, to jsme ještě nevěděli, ale wise, které normálně končí na E, vidíte, wise, moudrý, jsme přidali jenom R, wiser. Má to jenom R, ne dvě E. Jdem dál. Zase Frozen. I bet she's the nicest, gentlest, warmest person ever. Připomínám osoba, člověk se řekne person. A možné číslo od toho people, pozor na to. A máme tam nice, což je milý, končí to na E. Nicest, jenom jedno Ečko. Gentle, taky končí na E. Gentlest, tak to už bylo nice, milý, gentle, něžný, mírný. Zůstává jenom jedno Ečko a warmest, to nekončí, ale tam prostě přilepím ST. Warm, laskavý nebo teplý o teplotě. Tady je to trošku legrační, protože ona tam udělala věčnou zimu, ale je the warmest person ever. Na to jste všichni čekali, že? Ugly, uglier, the ugliest. Ugly, ošklivý. Ugly, ošklivější. Much, uglier, mnohem ošklivější. Much se pořád řekne. Mnohem se pořád řekne much a the ugliest nejošklivější. Všimněte si, nejdřív je tam tvrdé i a když přidám er nebo est, tak se změní na měkké. Can I say something even crazier? Můžu říct něco ještě šílenějšího? Crazy je šílený, končí to na tvrdé i, ale crazier je s měkkým i. Jdeme dál. You are the craziest man I've ever met. Opět vidíme třetí stupeň, the craziest, a potom ten divný předpřítomný čas, jak je tam have, a pak je tam třetí sloupeček nepravidelných sloves. A nás zajímá crazy s tvrdým, craziest s někým. Legenda of one. So much easier now that I can read. Easy, jednoduchý, končí to na tvrdé i, easier, mám měkké i. This is the happiest day of my life. Je to z Bojacka Horsemana. Happy, šťastný, happiest s někým. Jinak, když to končí takhle měkké IST u všech, tak neskoušejte vyslovovat třeba happiest nebo easiest, craziest a tak. Ne, craziest, easiest, happiest, happiest. Zhoupněte se přes je. Happiest. Bigger the biggest, všimneme si, zdvojujeme G, protože je to malinké slovo, končí na samohlásku a souhlásku, chceme to trošku protáhnout, dáme si dvě. Big, velký, bigger, větší, much bigger, mnohem větší. Pořád tam nedáváme mu, žádné, jenom much, much bigger. A the biggest, největší. Honey, come on, we have bigger problems. Bigger, větší, big, velký, vidíte dvě G. Jsem s námi. And then, out of nowhere, the biggest bear you've ever seen. Opět tam máme předpřítomný čas, you've ever seen. Už se můžete těšit, až ho proberem. A biggest, bigger. Je to z rebelky.
my least a little sad and wise, to není deja vu, to už jsme viděli. Doopravdy, ale teď je to kvůli sad, věda. Difficult, more difficult, the most difficult. Konečně přijde to more, které jste tam určitě chtěli nacpat místo toho much, ale to nejde, to jsou jiná slova. Když je to dlouhé slovo, někdy je to dvouslabičné, ale většinou to má aspoň tři slabiky. Tři kousky. Když je to takhle dlouhé, nepřidáváme era a set. Dáváme před to more, anebo the most. Difficult, těžký. More difficult, těžší. Much more difficult, mnohem těžší. Vidíte, že much more můžou být vedle sebe. Můžeme je zkombinovat. Jedno z nich nenahrazuje to druhé. A jsou v tomhle pořadí. Nejdřív much, pak more. Much more difficult, mnohem těžší. The most difficult, nejtěžší. There's nothing more toxic or deadly than a human child. More toxic, toxic, toxický, jedovatý, more toxic, toxičtější, jedovatější. Jdeme dál. The most evil witch in Christendom. Evil je zlý. The most evil, nejzlejší. V češtině to trošku nefunguje, ale nejhorší by bylo něco jiného. Chceme říct, že nejvíc zlá ze všech těch čarodějnic. Anyway. To bylo Doctor Who, to předtím byly příšerky SRO. Teď tady máme znova Mulan. It will be the most beautiful of all. Beautiful, tři kousky, the most beautiful, nejkrásnější. Successful, zase tři slabiky, the most successful businessman of the year. Successful, tohle se většinou lidem špatně říká, ještě jednou. Successful. Successful. Successful, úspěšný. Je to z ITáků, the IT crowd. With the most civilized civilization in the universe. Civilized, civilizovaný. The most civilized, nejcivilizovanější. Když si všimnete, tak civilized končí na ed. Když přídavné jméno končí na ed, tak za to ed nemůžu přilepit er nebo est. Automaticky všechno to končí na ed se bere jako dlouhé přídavné jméno. Takže more civilized, the most civilized. More bored, the most bored. More annoyed, the most annoyed. Nemůžu zkoušet vyrábět věci jako border nebo tak. Nejde. Stejně tak, kdyby něco končilo na ing, to přídavné jméno, jako exciting nebo boring, tak taky můžu udělat jenom more boring, more exciting. Nemůžu udělat exciting nebo něco, to nejde. Takže když to končí na ed, automaticky je to dlouhé a má to more the most. Když to končí na ing, tak to taky je automaticky dlouhé a taky to má more a the most. A když to končí na fl, jako successful, nebo beautiful, nebo useful, nebo spousta jiných fl na konci, a jinak to fl má jedno l, ne dvě. Full, plný, má dvě l, fl na konci slov má jedno l, jsou líní psát další. Když to končí na fl, tak je to také automaticky dlouhé. More successful, the most successful. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Useful, more useful, the most useful. Když to končí na fl, ed nebo ing, tak je to dlouhé, má to more the most. The deepest and most desperate desires of our hearts. Nejhluboký, vidíme the deepest, je to krátké slovo, tak to má est. A desperate je delší, takže uděláme the most desperate. To je tady společné pro deepest a most desperate. To tam nevidíte druhé d. To byl Harry Potter, tady máme píchu a předsudek. One of the most extraordinary sights in all of Europe. Is it not? Extraordinary je mimořádný. The most extraordinary, nejmimořádnější. Jeden z nejmimořádnějších pohledů v celé Evropě, ne? Je to tak, že jo? Ale po staru. A pak jsou tři přídavná jména, která jsou úplně rozbitá. To znamená nepravidelná. Good, better, the best. Dobrý, lepší, nejlepší. Good, better, the best. Bad, worse, the worst. Bad, worse, the worst. Špatný.
far, further, the furthest, je tam jako když nevím, nebo father, a pak to zní v britské angličtině stejně jako otec, father, tam by nebylo napsané R, prostě. Far, father, the farthest, oboje dobře, vzdálený. Pokud to pro vás celé bylo těžké, tak se zatím vykašlejte na far, further, father a tak, možná si vyberte further, nebo prostě jedno si vyberte. Ale musíte umět good, better, the best a bad, worse, the worst. I z hlediska porozumění textům, poslechům a tak, ze slov jako better nebo the worst, fakt není slyšet, že better je vlastně něco jako good a že the worst je něco jako bad. Vypadá to úplně jinak. Potřebujete si pamatovat, jaké tvary to má, byste rozuměli a mohli pořádně mluvit. Nějaké příklady. This is the worst day of my life. The worst, nejhorší. Bad, špatný. Zase s ním snovy. Reindeers are better than people. Soby jsou lepší než lidé. Better je druhý stupeň od good. Dobrý. A tohle máme z mužů v černém, men in black. You're all here because you're the best of the best. Nejlepší z nejlepších. Good, dobrý, the best, nejlepší. Tady máte tipy na nějaké písničky, ze kterých můžete poměrně bez problémů nacucnout gramatiku. Můžete si to pustit na YouTube, vyhledat si tam název, interpreta a slovo lyrics. Lyrics znamená slova písničky, ono vám to ukáže video i s těmi slovy. A můžete si to párkrát přespívat, všímat si tam těch gramatik, hlavně těch přídavných jmen. Příklady. Might not like me. Anything you can do. What doesn't kill you, nebo stronger. Simply the best. Harder, better, faster, stronger. Tam vidíte i v názvu písničky dobré cvičení. A it's the most wonderful time of the year. To je taková vánoční, ale velice uklidňující. A hodně tam opakuje the most wonderful. Jak jsem říkala, když to má full, tak je to dlouhé a má to the most. A mu nemá to era a sp. A test. Takže vystupňujte tato přídavná jména. Pokud si stopnete video, donesete papír a tušku, bylo by lepší si to napsat. Když píšu svým písmem, tak pak mozek vidí, jestli to vypadá správně nebo vypadá špatně, když to já píšu. Pokud jste zvyklí angličtinu vidět jenom na papíře vytištěnou a na počítači, možná dobře poznáte, jestli slovo natištěné vypadá hezky, ale možná nepoznáte, jestli to slovo vypadá správně napsané, když ho píšete vy. Takže zkuste víc psát ručně, abyste viděli, jak to vypadá vaší rukou. Pokud nemáte papír a tušku, můžete si to stopnout, přeříkat si to v hlavě, říct si, aha, tak tohle je nepravidelné, tvary jsou takové a takové, tady potřebuji přidat jenom tohle, tady se něco zdvojí a tak. Takže stopnu a vyplním. Díky, skvělá práce. Podíváme se, jak to šlo. Good, better, the best. Dobrý, lepší, nejlepší. Bad, worst, the worst. The worst. Bad, worst, the worst. Špatný, horší, nejhorší. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Krásný, krásnější, nejkrásnější. Ugly, ugly, the ugliest. Z toho máte doživotní trauma z těch pejsků, jak jste tady viděli. Takže aspoň ugly, ugly, the ugliest už umíte, že? Ošklivý, ošklivější, nejošklivější. Old, older, the oldest. Starý, starší, nejstarší. Brave, braver, the bravest. A statečný, statečnější, nejstatečnější. Strong, stronger. Tady mi chybí er. Všimli jste si, že? Tady má být er. Stronger, the strongest. Sad, sadder, the saddest. Bright, brighter, the brightest. Successful, more successful, the most successful. Easy, easier, the easiest. Ještě jednou, radši, tady mi chybí R. Tím jste tesař se někdy utne. Pozor na to, stronger, samozřejmě. Easy, easier, the easiest. Jak vidíte, ta gramatika je vlastně úplně easy, možná ne the easiest v celé angličtině, ale možná je easier než třeba minulý čas, takže trošku oddech. A pokud vám to šlo, pokud jste dobře koukali na video, pracovali a tak, tak doufám, budete v příštím testu successful, nebo možná někdo z vás bude the most successful. Bude mít největší úspěch. Successful.
Takže vám děkuju, doufám, že jste si užili, že vám to pomohlo. Pokud vám moje videa přijdou užitečná, dejte na YouTube lajky, komentáře, dejte si to do odebírat, pokud můžete. Doporučujte to ostatním, řekněte mi, na co ještě potřebujete video, s čím chcete pomoct. Ráda se těmi tipy budu inspirovat. Okay, so thank you very much and see you next time.